Dobrý den, vítám vás na AVMoney. Dnes se podíváme na designový Blu-ray přehrávač Panasonic DMP BBT-01. A je určený pro každého, kdo hledá něco netradičního a přitom malého. Vidíte, že ten půdorys je tak zhruba na délku dlaně, miniaturní záležitost. Na přední straně je Blu-ray mechaniku typu slot-in. Na další straně pod krytkou jsou konektory, jsou tu stavové diodky, SD a USB konektor. A na zadní straně je už taková tradiční soupiska, tedy HDMI, LAN a optický digitální výstup plus napájení. Nemusíte ale nutně připojovat drátovou síť, přehrávač má vestavěnou podporu pro bezdrátovou síť. Protože je to přece jen trošku designový přehrávač, tak k němu dostanete i takovou nezvyklou nožičku a ta umožňuje aretaci ve dvou způsobech, takže teď to tady nacvaknu takto, že je to šikmo a tedy máte odkrytou jak mechaniku, tak přístupné konektory, to je tedy jedna varianta, jak ten Přehrávač můžete mít, pak ale to můžete i otočit takto a mít to vzhůru jenom tou mechanikou. Takže i takto je eventuálně možné to řešit. No ale jinak je to opravdu nízký přehrávač, takže ho stačí jenom někam schovat a ani nemusíte vědět, že nějaký Blu-ray přehrávač doma máte. Netradiční u tohoto přehrávače je také dálkové ovládání, které místo spousty malých tlačítek má velmi málo základních tlačítek a především touchpad. Jak si později ukážeme na tom uživatelském rozhraní, ten touchpad nefunguje stejně. Jako u běžného počítače, tedy že byste ovládali kurzor na ploše, ovládá se to spíše gesty, popravdě není to úplně ideální. Režim vpravo, vlevo, nahoru, dolů, potvrzení. Na to by nám stačila opravdu normální fyzická tlačítka, ale uvidíte, jak se s tím pracuje, protože teď se na to podíváme, jak to skutečně funguje. No, a tady se už díváme na základní uživatelské prostředí přehrávače. A když budu držet ten ovladač, tak je myslím jasné, jak se to bude ovládat. Když půjdu dolů, tak jdu na videa, nahoru na síť, vlevo na fotky, tak to na hudbu. No a potvrdím přes setup. Teď to jenom nefunguje, protože nemířím na přehrávač, ale když se podíváme například na ten. Network nahoru a zase si vybírám vlevo síťový disk, vpravo Věracast, nahoru DLNA síť. Tak to funguje tedy ovládání. Podívejme se do nastavení. Tady už je to trošku jiné, ale opět to funguje, že Takto to šoupám dolů na touchpadu a posouvám se. A když budu chtít něco ovládat, tak na to cvaknu, vyberu si to, co potřebuji a mohu to ovládat. Zpět se dostávám tlačítkem Return, tedy nikoli nějakým gestem na touchpadu. Můžeme se tady také podívat na to nastavení. No, bohužel tady máme. Není možné tady nastavit češtinu. Co se týče nastavení sítě, tak opět si vybíráte, jestli drátovou nebo bezdrátovou. Já kvůli spolehlivosti mám tady drátovou síť, no ale potom si tady už nastavíte dále to, co je potřeba. V rámci nastavení systému můžete upgradovat firmware přímo přes internet, nemusíte nic stahovat a podobně, stačí to připojit k internetu. Pojďme se podívat na přehrávání souborů, jakým způsobem to funguje. Takže pomocí gest se dostanu takto k diskům, potvrdím a jsem připojen. Co se týče podpory formátu, tak nedoporučuji přehrávat 1080p videa, protože ta zkrátka nejedou přes tu síť úplně ideálně a ačkoliv je tady standardně rychlá síť, ten přehrávač u těch 720p souborů s tím velký problém nemá, tak při přehrávání 1080p souborů to vypadá v podstatě takto. Samsung demo, takové to náročnější, to se v podstatě ani nespustí. Takže toto si nepustíme. Přehrávač podporuje i české titulky. A... ale nejsou tak úplně ideální. Musíte stisnout tlačítko Option. Pak si tady potvrdím, vyberu titulky a myslím, že už to i vidíte, že titulky jsou pouze bílý text na modrém pozadí, hodně posunuté nahoru, ale nic moc dalšího s tím nenaladíte. Aspoň jsou tam české titulky, to je alespoň jedna malá výhoda. Co tady ještě si ukážeme? Tady na dálkovém ovládání je tlačítko Keys. A to, když tisknu, tak naskočí taková takováto ikonka. Můžu si to přepínat ještě na další položky, které tu mám. A tady to takto potom pomocí touchpadu mohu ovládat. Takže jednak můžete ovládat ty přehrávací funkce tímto způsobem, ale ty základní můžete ovládat i pomocí gest. Gesta jsou tady takto: toto je pauza, toto je stop, toto je play, toto je taky play, toto je zrychlený posuv, toto je zrychlené couvání. Toto je skok dopředu a skok dozadu. Skok dopředu a skok dozadu nefunguje v případě tady videosouborů, funguje například pro skok mezi kapitolami. Co se týče podpory formátu, tak opravdu u toho MKV bych doporučil zůstávat na 720p. Co se týče podpory formátu MP4, tak tady je naše nedávná recenze, kterou jenom jsem dal jako důkaz toho, že MP4 to přehrává, protože naše testovací MP4 soubory to odmítá. Takže ta podpora MP4 není úplně stoprocentní. Možná narazíte na nějaký problém, ale tady toto 720p video určené pro YouTube s velkým bitratem, protože YouTube si z toho pak něco sebere, tak to funguje bez problému. Ještě se podívejme na samotné vlastnosti toho přehrávače. Není to jenom přehrávač souborů ze sítě. Takže si zkusíme, jakým způsobem se přehrávají filmy a hlavně jak rychle. Takže já Vidíte, vložím médium. No a můžeme si stopovat, za jak dlouho se to vůbec začne přehrávat. No, popravdě to není nějak extrémně rychlý přehrávač. Měli jsme tady rychlejší. Vidíte, už teď se něco jakoby načítá. A za chvilku se nám snad spustí i video. A připojili jsme se, protože je to BD Live medium. A teď, když se dočkáme videa, zatím stále nic. A teď konečně se nám pustilo video z Blu-ray média. Takže to zkusíme ukončit. Nebo ještě lépe rovnou vysunu médium, to bude asi rychlejší, abychom se dostali do hlavní nabídky. No a úplně poslední položku, na co se podíváme, tak je Věra cast. ale musíme počkat, až. A už se s tím srovnal, a můžeme stisknout rovnou tlačítko internet na dálkovém ovládání. Protože už je tam ten novější VeraCast, tak k tomu můžete připojit přes USB i webkameru Panasonic a volat přes Skype. Stejně tak přes videokameru přesněji by vás ten přehrávač měl poznat. Je tam nějaká registrace uživatelů s rozpoznáváním. Takže teoreticky, pokud si dokoupíte tuto kameru, tak by vás ten přehrávač mohl poznat a nastavit vám, řekněme lépe, uživatelské prostředí. Jak sami ale vidíte, ten věrakást není zrovna rychlý. Ten posun v nabídkách je takový pomalejší a hlavně Vůbec tady nepotřebujete nějakým způsobem ten touchpad, protože vše se ovládá vlevo, vpravo, nahoru, dolů s potvrzením. Takže úplně klasicky sice máte touchpad, ale vůbec jako touchpad ho nevyužíváte. Jsou to jenom běžné gesta, ke kterým by bohatě stačilo obyčejné dálkové ovládání. Ten touchpad tam trošku postrádá smysl. No a teď se můžeme podívat, tak to funguje TNCZ. Ale je tam i Vojo, které má trošku jinou charakteristiku, protože se musíte zaregistrovat a je to placená služba. Díky té oficiální podpoře v rámci Panasonicu to máte k dispozici. Takže to bylo základní představení takového netradičního Blu-ray přehrávače Panasonic DMP BBT 01.